Předtím, než začneme stavět, tak si musíme obyčejný pozemek změnit na mini pozemek a jak nyní nahoře vidíme, musíme umístit pouze určitý počet políček, abychom vešli do tohohle mini bydlení a zároveň také získali určité výhody pro tento pozemek. Pokud nevíte, o čem mluvím, tak mluvím o novém typu pozemku, který přišel s novou kolekcí The Sims 4 mini bydlení. Je nyní k dostání na PC a Mac a v budoucnu v únoru 2020 nás také čeká na konzole PS4 a Xbox One. Na mém kanále se můžete podívat na review, na recenzi, kde rozebírám vše nové, co v téhleté kolekci přichází. My nicméně stavíme dům, mini dům pro naše simíky. A je to druhá úroveň, to znamená 64-polový. Ahoj všichni, mé jméno je Adam Main a já vás vítám u Speedbuildu. V tomhletom videu stavíme, jak jsem říkal, mini dům z nové kolekce. Musím říct, že já opravdu neumím stavět moderní domy. Prostě mi to nejde. Jako já neumím stavět ani normální domy, jo, ale jako moderní domy jsem v podstatě nikdy v životě v The Sims nestavil, takže tohle pro mě byla velká premiéra. A to znamená taky zároveň mnoho pokusů a omylů a chvilku jsem se díval na internet, možná vidíte takové krátké zastavení někde během toho speedboardu, co jsem našel na internetu něco, čím bych se mohl inspirovat, nic jsem nenašel. No, v mé hlavě tedy bylo postavit tenhle ten dům. Řekl jsem si původně, že bych ho rád postavil pro, řekněme, dva dospělé, jedno dítě. K tomu nakonec nedošlo. Takže je to dům pro dva dospělé, mají tam vlastní koupelnu, koupelna je celkem velká v porovnání se zbytkem domu. Mají tam docela zajímavou kuchyň, ale to už předbíhám. My jsme zatím venku. Tak, jak jsem vlastně uvažoval nad tím BMkem, co tam mělo být? Tak mělo to být jakby napůl dřevostavba, napůl taková omítnutá, velká okna a snažil jsem se vytvořit takový ten vstup z boku, takový ten lehce skrytý vstup. To jsem taky znamená taková moc nepochopil. No, jak říkám, ta stavba je opravdu pokus a omyl. Takže třeba teď se snažím udělat prosklený, jak se to jmenuje, ten vrch střechu. Dach, to se snažím říct. A nakonec jsem říkal, ne, to tam určitě nebude, když se k tomu později ještě vrátím. Co jsem zjistil, jak vidíte, vlastně jak v této nové kolekci mini bydlení, máte určitý počet polí, které můžete využít. Maximálně 100, nicméně jsou to 3 kategorie tam jsou a v momentě, vlastně teď můžete vidět napřímo na obrazovce, v momentě, kdy zaplníte ty pole, tak čím více polí, těch čtverečků vlastně ve hře, tak tím méně bonusu dostáváte. Já jsem původně tenhle ten dům chtěl postavit jako úplně ten mikro, úplně ten nejmenší, který je pouze 32 polí, nicméně to nebylo reálně možné. Bohužel prostě jsem se do toho limitu nevešel, snažil jsem se, nevyšlo to. Sorry jako. Takže dělám ten střední, to znamená úroveň 2, tam už není tolik výhod, ale stále tam těch výhod je docela dost. Zároveň taky jsem si říkal, že to chci jako challenge, protože tohle vlastně je ten Tiny Home Challenge, nebo jak se to jmenuje, Small House Challenge, já nevím, jak se přesně jmenuje teďkom. Ale je to zároveň challenge, která je v komunitě už nějakou dobu, takže zároveň i do toho jsem chtěl zapojit. A je fajn, že v podstatě tohle challenge máme nyní oficiálně ve hře, něco, co nám to opravdu počítá. Narazil jsem na hned několik problémů, nicméně s tím počítadlem, protože jsem zjistil, že se bohužel do toho počítá i nízké stěny, jakožto pole, což mi přijde jako naprostá kravina. Přece jenom simíci tam bydlet nemůžou, protože to není uzavřený prostor, nemůžu tam dát střechu, není to prostě využitelný prostor. No. Takže třeba když jsem dal tu střechu, tak můžu si všimnout, že tam je jeden kostička, která prostě není spojena, a to jenom proto, že v momentě by se mi to počítalo do té stovky a to já jsem nechtěl. No, takhle. Velkým úskalím pro mě bylo, protože jsem chtěl vlastně ten dům jsem chtěl do L-ka, bylo rozdělení pokojů. Protože teď říkám, chtěl jsem ho do L-ka, to za prvé.
Za druhé jsem chtěl velká okna, to znamená velká okna rovná se málo soukromí. A vždycky je problém teda s většinou přihle studio. Vždycky je většinou problém s koupelnou, to vidíme i tak chvíli, se předbíhám. Ale co jsem chtěl naopak říct, že teď komu jsme, je kuchyně. Páne bože, my nemáme v Sims žádnou pořádnou hezkou moderní kuchyni, jsem zjistil. Takže tady uvidíte, jak jsem se snažil zakomponovat tu hnědou, protože uvnitř jsem to chtěl vlastně stejně jako zvenku. To znamená neutrální barvy, se kterými já neumím pracovat, takže jsem se snažil využít bílou a hnědou, jakožto dvě jediné barvy v celé místnosti. No, musíte usoudit sami na konci, jestli se mi to povedlo, nepovedlo. Podle mě se mi to moc dvakrát nepovedlo, ale OK, zase možná jsem na sebe moc tvrdý, nevím osobně, jak to okomentovat. Vždycky vidím ty nádherné stavby prostě od ostatních a říkám si, takhle bych to jednou chtěl mít, takhle jednou bych chtěl stavět. No tak, pokus byl. Jak vidíte, mají tam vlastně, využil jsem tu novou postel, Marfyho postel, to znamená rozkládací postel, aby byl přesnější, tak jak my to v češtině nazýváme. A mají tam vlastně obývák, v momentě, kdy se to složí, a v momentě, kdy se to rozloží, tak je z toho postel. Mají tam televizi, televize je s rádiem, je tam knihovna, je tam úplně všechno, co si jen můžete nechat zdát. Snažil jsem se hodně využívat právě ty předměty z té nové kolekce, ale použil jsem i mostíno hodně, třeba na ty okna a na to moderní vybavení, protože mám, jako musím říct, tyhle dvě kolekce jdou k sobě skvěl dohromady. Mini bydlení a mostíno. Mostíno má jedna z nejkrásnějších, jsem zjistil, nebo ne z nejkrásnějších, z nejmodernějších a zároveň z nejužitečnějších předmětů. Překvapení, ano, i pro mě. Takže i když přesto, že prostě nelíbí se vám to oblečení v Moskínu, tak už jenom kvůli tomu nábytku bys to koupil. Snažil jsem se, jak vidíte nyní, správně využít ten prostor. Velice důležité říct. Správně a maximálně využít ten prostor. Protože se mi došlo, že mám vlastně ten vstup, má ještě ta hala vstupní v vozovkách, jak by ten prostor v tom vstupu, je strašně obří. I'm like, co tam sakra ale mám dát, jako můžu tam udělat v podstatě záchod, ale tím zmenším ten prostor a jako nějak extra se mi to zrovna dvakrát nezamlouval ten fakt, že by museli reálně přihned přístupu tam mít koupelnu. Pak jsem se snažil to využít jako kuchyň, prodloužit tu kuchyň a zase jsem si říkal, prostě vlezete a vidíte tam ledničku. Takže jsem snažil oddělit stěnou, ale pak jsem ten prostor strašně boxoval, už tak jsem vlastně do celého toho bytu umístil tu příčku, jednu stěnu jsem tam umístil a dal na ní tu televizi. Tak a tady už vidíte ten konečný layout, tím prostě už to nějak extra upravovat nebudu, to znamená koupelna je tam vzadu, mají tam obrovské okno, smůla, jsou to prostě otevření lidé, ale jako na druhou stranu vlastně tam je, jako je to v pohodě, jako dá se tam roletu potom a tak. Tady se mi strašně líbilo, ta skříň, jak vidíte, ta jednopolová skříň je strašně vysoká, takže jsem nechtěl dát ten záchod tak by tak hodně zastrčit dozadu a místo toho jsem tam to jednopole nechal a nechal jsem takhle otevřené, to znamená, že je to využitelné právě pro tu skříň a to mi přijde úplně luxusní a fajn nápad. Já jsem se právě pochválil svůj vlastní nápad. No, prostě ne, já to myslím takhle, jakože v realitě by se mi to strašně moc líbilo, jako já mám strašně rád to prostě uložené prostory v momentě, kdy jsou by tak nějak schované, zastrčené, neviditelné, rozumíte prostě, a když se díváte ze všech různých stran, tak vidíte prostě třeba jenom čistou stěnu a až pak z boku zjistíte, že tam prostě je skříň. Oh, to tam miluji tohleto. Vidíte, už se dostáváme k té, řekněme, nechci říct závěrečné části, protože přece jenom jsme tak někde za tři čtvrtinou, ale dostáváme se k dekorování, které je velice střídmé, protože já jsem zvyklý hodně dekorovat. To možná znáte z mých staveb, já snažím vytvořit ty domy tak, aby to vypadalo, že tam ti stínici opravdu reálně bydlí, rozumíte mi, jako jo. A to u toho moderního se dá strašně těžko, protože ten clutter, to znamená ten, nechci říct bordel, ale všechny ty věci jsou často v těch moderních domech schované ve skříňkách, takže je prostě nevidíte, takže když přijdete, tak tam vidíte prostě ty poličky na té poličce uprostřed, taková jedna malá mini vázička a
to je tak všechno většinou v těch moderních domech. Strašný problém pro mě. Strašný problém. Tak, jsme v koupelně. Jak vidíte, koupelna je kompletně bílá, až na tu jednu stěnu, která je vlastně z takového toho umělého kamene. Jsem tím uvažoval, že bych si to nechal udělat do svého nového bytu. No pravdě, nebyl to můj nápad, ale jako když to jako jsem tak slyšel, tak říkám, to by vypadalo možná fakt fajn. Nemůžu se to v realitě ještě představit moc, možná třeba jako za televizní, jak máte televizi, tak by tam stěnu zatím, protože mě by to vypadalo fakt fajn. Je to dobrý nápad, jako dle mého. No, to jsem úplně nějakým způsobem odbočil do svého budoucího bytu a vůbec nemluvím o tom, o čem teďkom chci mluvit. A to je to, jak jsem podle mě docela dost dobře využil ten prostor, který byl naprosto nevyužitelný, na nějaké pracovní místo. Dal jsem tam zrovna počítač, ale myslím, že třeba pokud si mít si vaši budou malovat, tak se tam můžou normalický stojan, nebo budou cvičit, tak se tam můžou dát běžický pás, prostě cokoliv, jakoukoliv aktivitu, jež vaši si mít si budou vykonávat, tak se to můžou nahradit. Tak jsem našel, to je z univerzity, takový ten tuhlík, kaslík jsem chtěl říct, po našem to je kaslík, s tou zelení, říkám, moderní to je, dřevem se to jakž takž hodí, skvěle se to schová pod ten stolek, což se mi líbí, jak tam je ten stolek, vidíš to? Jak tam je ten pracovní stůl a vedle toho je ten menší stolek, ale není to jakby celé kompletní, je takový 1,5. A mi se to strašně líbí, proč takhle nemám v Desimsu, já bych strašně rád chtěl 1,5 stůl prostě mít pracovní. Na to právě ty menší prostory. No, posouváme se dále, posouváme se na venkovní část, kde dle mého by se dalo udělat ještě trochu více. Ta venkovní část je opravdu taková moderní a střídma, jako celý zbytek tohohle domu. Jen pro zajímavost jsem ho stavil hodinu a 45 minut. Takže jestli si myslíte, že malý dům, to budu mít za chvíli, já jsem tak říkal, víte co, já jsem si říkal, malý dům, no tak dobré, to tak hodinu budu nahrávat, půl hodiny, než to sestříhám a mám to vydané. Houby, houby, zlatá rybko. Přesně, trvalo mi to hodinu až 45 minut nějak, než jsem to sestříhal, než jsem to zkrátil, než to dabuju, tak to jsme na takových 3 hodinách, než takové video vydám, jako reálně. No, ještě nevím vlastně, já tam nahrávám voiceover. Takže se vlastně ještě uvidí, jak dlouho mi to bude trvat. Měl jsem obrovský problém za vytvořením miniatury, kompletně teda s focením tady tohle domu. Protože goddammit, to je tak strašně nefotogenický dům. Přitom mi přijde jako, že je celá fajn, jo, jako, ale tak strašně nefotogenický. Tak jako doufám, že vás ta miniatura, kterou jste viděli, neodradila. Nejsem s ní spokojený. No, dívejte, tady na začátek jsem hledal tyhle ty sloupy. Já jsem je hledal strašně dlouho a už jsem je konečně našel, byl jsem z toho úplně nadšený. Tak jsem je použil. A v ten moment mi došlo, že se mi tak absolutně nelíbí, protože to ten prostor úplně zničí, tam to je tak jednolité, v tom momentu to je tak strašně jednolité, když se vám to uvědomí, to je to prostě úplně jedna řada. Říkám si, ne, to to nebude. Tak vytváříme tu střechu, střecha, ano, jak jste si nevšimli, je na ní tráva a je přístupná, takže to se mi strašně líbí. Myslím, že to je docela fajn nápad, když tam reálně nic není, můžete tam třeba dát lavičku nebo opalovací něco, nebo si to můžete udělat grill, nebo můžete to úplně kompletně přestavit a udělat něco toho druhého patra. Tady tohletu část jsem taky udělal ve stylu, že jsem tam dal střešní okno, takže vlastně tam mají přírodní světlo do kuchyně směrem i z hora. To je podle mě docela dost zajímavé a pěkný, takový pěkný prvek si myslím. Určitě bych chtěl takhle využít v budoucnosti. Strašně se mi líbí ta okna z toho Mostína, jako to se tam tak skvěle hodí dle mého. Nicméně my docházíme k úplnému konci tady tohle speed buildu, kdy se můžete podívat na již konečné fotografie, jak říkám, těsně nefotogenický dům, ale podle mě je docela hratelný, je překvapivě prostorný. Myslím, že kdybyste chtěli, tak tam reálně narvete ještě i tu jednu dětskou postel. Takže podle mě tomu by skvěle bylo i dům pro až pro 3 simíky. Strašně se mi tady tahle část, mi líbí, jak je tam rozdělený, vidíte. Jak jsou ty schody, jak by to trošku níž. Je to takové neobyčejné a zdaru se mi to taky celkem dost líbí. Musím říct, že na to, jak jsem na začátku absolutně v podstatě nevěděl, co z toho bude. Vlastně jsem do toho, jako takhle, když stavím, tak vždycky obvykle vím, co chci stavět, rozumíte? Prostě, jo, teď postavím tohleto a bude to asi takhle a tam bude veranda a takhle a už to prostě vím, už to stavím a pak už to doupravuju v té hře. Já jsem absolutně nevěděl, co stavím, jediné, co jsem věděl, že ten vstup chci na bok. Ne, všechno. Až prostě do L-ka. No.
tohle z toho vyšlo. Já vás poprosím, běžte ho dolů do komentářů, schválně mi napište, co si o tomhle domě myslíte, co si myslíte o mini bydlení a já se vás těším u nějakého dalšího videa. Pokud se vám Speed líbil, hoďte mi dolů like, napište komentář nebo se přihlaste k odběru, za to budu úplně nejvíce rád. A nezapomeňte, tohle ten dům je k dostání v galerii, stačí pouze můj nickname napsat, což je A-D-I-I-K a dík s dvěma I. A ten dům tam naleznete, trošku klidně v něm můžete hrát. A to by bylo už úplně všechno, mějte se pěkně, cucu.